Čau, tady Maty, opět vás vítám v našem bikeparku. Mám tady pomocníky, Tomek tady dneska není, mám tady Domču. A dneska si jdem ukázat, jak se staví další traily. Takže zatím jdeme si to ukázat. Takže tady jste kousek viděli, jak se asi staví tady ty šišky, je to fakt dlouhý, já jsem vám to zrychlil, ale každopádně mám tady dva pomocníky, Dandu a Domču, který jsou tady místo Tomika. A trošku jsme pokračili s šiškama, bude to asi až po sem, já nevím, jo, ale budeme ještě pokračovat, tady to jsme dneska jenom sem přijeli trošku udělat, takže tady budou šišky, takže Domča chce vám něco ukázat, takže asi ho natočím, protože chce vám něco ukázat, takže on vám i ukáže, já už teda můžu jezdit, už nemám puchejře, takže on vám ukáže, jak tady jezdí začátečníci. Jdem na to. Tady jsme ještě vyhrabali takhle cestu, tady bude ostrá zatáčka, tady to půjde takhle, jo, je to za těma šiškama, tady budou ještě takhle šišky, tady to je takhle a tamhle bude nájezd na skokánek tamhle, jo, takže tam prostě přejedete takhle tady tu bouli, takže a potom to bude pokračovat dál, ale to až zase příště, jo, tady jsme to kousek vyhrabali a jdem se na tu Domču, na toho Domču podívat, tak tady jezdí začátečníci, profíka tady dneska nemáme, takže to uvidíte zase v příštím videu, protože to je Tomi, který tady dneska není, bohužel nemohl sem dorazit. My jsme trošku postavili, jo, ještě abych vylepšili jsme skokánek, už tady není to prkno, který je mimochodem tam jen opřený, ale není, je tady, je takhle a asi můžete jako sem dorazit, protože to je docela dobrý, jako už jsem na tom jel a krásný to je. Takže jdeme na toho Domču, až to tady neprotahoval zbytečně, že jo, jako mým tom, takže tak. Ještě takovej, tady máme ceduly, přidělali jsme si tady bike trail a šipka tamhle, takže až tady pojedete, uvidíte tady tu ceduly, jo, koukej tam to, já vám to ještě natočím, jak pojedu, jo. Už tak, počkejte nám, už takhle jedu, a tady prostě vidíte už trail, jo, šipka a tady je trail, takže tak. Takže já se s váma loučím, dodělali jsme tady ještě kříže, pokud si můžete všimnout. Já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího videa, doufám, že už to tady bude brzo dodělané, aby jsme vás přivítali v plný své kráse, takže toto video bylo bez Tomika, ale bylo tady Domčajel, Danda tady dělal ty kříže, takže mu musíme extrémně poděkovat. I jeho rodiče, prostě všichni tady byli, těm patří velké moc díky, takže že mě s tím pomohli a skokánek jsme předělali, tady jsme dodělali šišky, dodělali jsme tam kousek TT, tam bude ten skokánek, takže teda boule, nevím, jak se tomu říká, takže čau.